Vážení snoubenci, od této chvíle budete společně radovat se, ale i soužit, smát se i plakat, veselit se i starat se, ale už ne jako přítel a přítelkyně, ale jako manžel a manželka. Od chvíle, kdy jsem uviděl Martinku, jsem věděl, že přijde jiný muž a mou malou holčičku si odvede. Dnes se tak stalo a jsem rád, že je to Honza, který je člověk čestný, rovný a pracovitý. Láska je opravdu velkým darem člověka. Říká se, že pomáhá hory přenášet a řeky otáčí. Věřím, že vaše láska je zárukou, že spolu prožijete krásný život a bude i jistotou, že si poradíte v méně radostných dnech.